Diamantová sekera. Vypravil se jednou chudý chalupník do lesa na dříví. Byla zima, mrzlo, jen praštělo. Zasekl chudák sekiru do stromu, ale jako by do železa ťal. Sekira mu vylétla z ruky a co čert nechtěl, spadla do řeky. Klesl chudák u vody na kolena a běduje. Co si počnu? Bez sekiry dřevo nenaštípám, žena a děti doma zmrznou. Tu se na vodě udělalo kolo a z řeky se vynořil stařík. Brada šedá, vous až po kolena. Proč mě náskem rušíš? Ach, odpusť, vzácný pane. Naříkám a běduji, protože jsem přišel o sekiru. Z ruky mi vyskočila, do vody spadla. Bez sekiry nenasekám dřevo. Bez dřeva vyhasne oheň v peci a bez ohně, bez tepla mi zmrznou žena i děti. To je snadná pomoc. Ponořil se pod hladinu, za chvilku je zpět a nese sekiru. Celou ze zlata. Tu máš a jdi domů. Ach ne, vzácný pane, tuto sekiru si vzít nemohu, ta není moje. Stařík zmizel beze slova pod vodou, za chvilku se vrací, nese sekiru stříbrnou. Tu máš a jdi domů. Ach ne, vzácný pane, tuhle sekiru si vzít nemohu, ani ta není moje. Stařec se usmál, ještě jednou se potopil, tentokrát nese sekiru železnou. Děkuji ti, vzácný pane, tohle je moje sekira, s tou zas budu dříví štípat. Popadl sekirku, už chce běžet domů, ale stařec jej zadržel. Jsi dobrý a pravdomluvný člověk. Zlato a stříbro ti oči nezaslepily. Proto ti dám všechny tři sekery. S tou železnou můžeš dřevo sekat, ale zlatou a stříbrnou prodáš. A tak si k bohatství pomůžeš. Ženu potěšíš a děti dobře vychováš. Uklání se chudák, děkuje za dary, ale stařečka už není vidět. Zmizel pod vodou. Běží chalupník domů, volá ženu, děti, sousedy, vypráví, co se mu přihodilo, vzácné sekirky ukazuje. Chudáci mu štěstí přejí, ale bohatí závidí. Zejména jeden sedlák si nechty hryže. Proč takového chudáka obdarovali? Mně by se vzácné sekery lépe hodily. Nakonec se rozhodl, že se také vydá do lesa. Jsem chytrý, myslí si. Rovnou o tu nejvzácnější sekiru požádám. Nebo o dvě, o tři. Kdo ví, kolik jich dědek pod vodou má? Došel sedlák k řece, starou sekirku hodil do vody. Pak usedl na břeh, naříká, běduje. Udělalo se na vodě kolo. Vynořil se stařec, brada šedá, vousy po kolena. Proč mě náskem ruší? No, naříkám a běduji, protože jsem o sekiru přišel. Tak, aby se spotopil a přinesl mi ji. Dobrá, jak myslíš? Stařec
se ponořil, za chvilku je zpět, nese železnou sekeru. Ale tahle není moje, má byla lepší. Neřekl stařec nic, zmizel pod vodu. Za chvilku je zpět, nese sekiru stříbrnou. Tu máš, jdi domů. Ne, to také není moje sekera. Má byla lepší. Zmizel stařec ve vlnách po třetí. Jak se z vody vynořil, zlato se zalesklo. To je má sekira. Děkuji ti, pane. Teď se mohu vrátit domů. Víš jistě, že je to tvá sekira? Zahledl jsem na dně ještě jednu diamantovou. Ano, diamantová je moje. Spletl jsem se, jak se tato na slunci zablízkala. A v duchu se sedlák raduje. Vyzraji na hloupého dětka, jsem chytrák nad chytráky. Nejvzácnější poklad si odnesu. Kývl stařec hlavou, zmizel ve vlnách. Čeká sedlák na břehu, čeká na diamantovou sekeru, na nic jiného pomyslet nemůže. Na večer jej sousedé našli polozmrzlého. Tak, že jej k životu přivedli. Chytračil, až dočista zhloup. Sladké švestky. Byl jeden tuze bohatý sedlák a byl už starý. Rád by byl zanechal lopocení na poli i ve stáji a předal statek synovi. Jenže jak by mladík mohl hospodařit bez ženy? Musí si najít nevěstu a hotovo. Pěknou, šetrnou a uvážlivou. Jenže syn jen kroutí hlavou. Jak pak si mám vybrat tu pravou? Všechny se usmívají, očima pomrkávají, pohazují dlouhým copem. Jaké jsou hospodyně, to podle tváře nepoznám. No, máš pravdu, odpověděl chytrý starý sedlák. Krása rychle povadne, ale dobrá práce je za ženou znát až do smrti. Musíme děvčata vyzkoušet. Ale jak? Zatím nevím, ale jistě na něco přijdu. A také, že přišel. Načesal v sadu hromadu pěkných švestek, naložil je na vůz a vyjel do okolních vsí. Sladké švestky, za smetí z vašeho domu jedám, nic mi platit nemusíte, sladké švestky. Hned se zbíhaly ženy a dívky a nosili v ranečcích smetí. Sedlák potěžkal raneček v ruce a kolik vážil, tolik nasypal švestek. Dívky se jedna druhé chlubily. Podívej, co jsem nametla. Tolik smetí se u vás jistě nenajde. U nás rok bych mohla vymetat a ještě by zbylo. Švestek na voze valem ubývalo. A tu přišlo pěkné, ale chudě oblečené děvče. V hrsti neslo pytlíček a že by také rádo švestky. Za tohle dostaneš sotva dvě, smály se ostatní dívky. Mají pravdu, řekl sedlák. Víc se u vás nenajde?
Kde pak? Odpovědělo děvče. U nás smetí neleží. Tohle je jen popel z kamen, co jsem ráno vymetla. To tedy švestek neužiješ, poškrabovala se děvčata. Ale užije, užije švestek i hroznů, mléka i másla, tvarohu, klobás i masa, řekl chytrý sedlák. Protože tahle dívka bude nevěstou mého syna. Je z vás nejpracovitější a nejčistodnější. Co říkáš, děvče? Může můj syn přijít na námluvy? Dívka zrůžověla a pokývla hlavou. A jak se panečku usmívala, když spatřila mladého sedláka. Pěkný, urostlý a ten velký statek. Zanedlouho byla svatba a pak už mladí sami hospodařili. A že byli pracovití, dobře se jim vedlo, dobře děti vychovali a v lásce vedle sebe zestárli. Do západu slunce. Byla jedna chudá žena, žila sama s několika dětmi. A byla jedna bohatá, všeho měla dost, ale byla tuze lakomá. Ty dvě hospodyně bydlely vedle sebe. Jednou přišel do vsi žebrák a prosil o kus chleba. Nejdřív šel k té bohaté ženě. Podarujte chudáka, pro smilování boží, moudrým slovem se vám odvděčím. Takových by bylo, co by o jídlo prosili. Nedám, sama mám málo. Obrátil se tedy žebrák, jde k sousedům. Tam právě chudobná žena dětem chleba krájí. Jak prosebníka uviděla, hned krajíčky dětem od úst vzala, rozdělila. Co mám, to dám. Víc chleba v domě není. Zaplať pánbu, kéž by se ti tvá dobrota vrátila. Jiným poděkovat nemohu než moudrým slovem. Co začneš, abys do západu slunce dělala a sobě i svým dětem pomohla? Žena nechápala, co tím míní. Vyprovodila žebráka před vrata a vrátila se do světnice. Z truhly vyndala plátno, že se podívá, jestli bude stačit dětem na košilky. Začala plátno měřit. Měří je, měří a plátna neubývá. Dokud slunce nezapadlo, plátna přibývalo. Dívá se žena, dívají se děti na ten div. Teď teprve pochopili žebrákova slova. Tak jim pán Bůh požehnal, bídu od dveří zahnal. Plátno prodají, bude na živobytí na dlouhý čas. Tu vrzly dveře, vešla sousedka. Úžasle stojí na prahu, tolik plátna, jak tě živa neviděla. A ještě jak je měkké, běloučké, jako hedvábí. Kde k němu ti chudáci přišli?
to ten žebrák, co po domech obcházel. Moudré slovo pronesl, požehnání nám přál a takhle to dopadlo. Vypráví chudá žena, raduje se, že má po starostech. Zoufá si bohatá, že o štěstí přišla. Kdyby se tak žebrák do vesnice vrátil. Každý den jej chodila na rozcestí vyhlížet. A on se také jednoho dne objevil. Hned jej selka vede do světnice, předkládá maso, koláče, hostí chudáka jako pána. Běhá kolem něj, do číše dolévá, už je celá udýchaná a jen čeká, zda jí požehná, moudré slovo pronese. Zaplať pánku, sotva se od stolu zvedám. Kéž by se ti tvá dobrota vrátila. Co začneš, abys do západu slunce dělala, aby si v hospodářství pomohla? Žena kývá, strká žebráka přes práh z domu ven. Už ať jde, aby mohla plátno měřit, však si je na truhlu připravila, jen si potom schonu rty vodou svlaží, v hrdle jí vypralo. Běží žena ke studni, nabere do čbánu, napije se. Chce se vrátit do světnice, ale co to? Jakoby jí tajemná síla na místě držela, čbánek k ústu pozvedala. Až do západu slunce stála bohatá hospodyně u studny, nabírala vodu a pila a pila. Teprve když poslední paprsky zašly za vrchy, mohla se vrátit domů. Plátna na truhle bylo jen pár loket. Za to břicho plné vody. Tak ji moudrý stařec potrestal za to, že pomoc neposkytla upřímně, z dobrého srdce a že čekala jen na odměnu. Věrný lev. Byl jeden náčelník, který se choval krutě ke svým poddaným. Museli jej na slovo poslouchat. To nejdražší, co měli, museli mu odevzdat. A po večerech pro něj museli tančit, třeba že jim už nohy umdlévaly. Až se jeden z poddaných vzbouřil. Nebude už takhle dál živořit, raději odejde do stepy. Snadno se staneš kořistí divokých zvířat, varovali jej ostatní. Moudrý muž si poradí, a než bych žil dál v nesvobodě, raději zahynu, pokud to je můj osud. Vzal tedy muž své kopí a odešel ze vsi. Několik dní žil ve stepi, živil se tím, co ulovil, a žízeň hasil v řece. Avšak jednoho dne se před ním zavlnila tráva a pod nízkými stromy se objevil obrovský lev. Muž uchopil kopí
a čekal, až se lev přiblíží. Ale co to? Mocné zvíře se zastavilo. S kňučením natahuje tlapu. Tehdy muž spatřil, že lev je zraněn. V tlapě vězí veliký trn. Lev je mocný nepřítel, pomyslel si moudrý muž. Ale pomoci trpícímu nepříteli je ušlechtilé. Musím proto překonat svůj strach. Přemohl tedy muž bázeň, opatrně, krok za krokem šel ke zvířeti. Položil kopí do trávy, klekl před lvem a opatrně mu trn vyndal. Pak ovázal zranění kouskem látky ze svého šatu. Lev, který pochopil, že mu bude pomoženo, zamručel na poděkování. A od té chvíle se od muže nehnul. Jakmile se mu tlapa zahojila, lovil po jeho boku. Přátelství muže a zvířete bylo den ze dne pevnější. Až se nakonec lev s mužem vydali i do vesnice. Lidé se před nimi s hrůzou ukrývali, ale muž na ně volal, že se nemají čeho bát. Dobrým lev neublíží, jen zlého přišel potrestat. Když to uslyšel náčelník, věděl, kolik uhodilo. Dal se na útěk a nikdy už se do vsi nevrátil. Od té doby se všem žilo dobře. Moudrého muže zvolili náčelníkem, aby uvážlivě rozhodoval. Lev vesnici chránil před vetřelci a ulovil se svým přítelem dost masa pro celou vesnici. Oslí vejce. V jedné vsi měli hocha, který... No, jak pak to slušně říci? Zkrátka, moc rozumu nepobral. Hodný byl, to ano, pracovitý také, spořádaný a poslušný. I tvář měl pěknou, oči jiskrné. Jenže kde jaké povídačce uvěřil, o ničem nepřemýšlel a chodil s prázdnou hlavou. To se ví, že si z něj lidé, jak se patří, stříleli. Vyprávěli mu s vážnou tváří nesmysly a byli náramně potěšeni, když jim věřil. Jako by to byla bůh ví jaká zásluha ošidit hlupáka. Jednou ráno se ten hoch, Juanito se jmenoval, vydal na mši do městečka a cestou potkal chlapce ze sousední vsi. Hnal před sebou mladého oslíka. To je tvůj osel? Ptá se Juanito. Můj? To se rozumí. Jdu ho na trh prodat a jistě dostanu hodně peněz. Však vidíš, je mladý a silný. Zrovna včera se mi vyklubal z vejce. To jsem netušil, že se osly líhnou z vajec, žasne hlupáček Juanito. Jak by ne? Jenže na vejci oslice nesedí. Musíš je pěkně slámou obložit, aby bylo v teple. A kde takové vejce koupíš? Vyzvídá Juanito. Počkej, až přijdeme na trh, ukážu ti, kdo je má. Dorazili do města,
a přítel ukazuje prstem k pultu, kde stařenka prodává melouny. Vidíš? Támhle jsou. Běží Juanito ke staré ženě. Co stojí ta oslí vejce? Babka je hluchá jako poleno. Chápe jen, že se jí ptají na cenu. 5 prstů k nebi zvedá. A to je štěstí, raduje se hlupák Juanito. Tolik zrovna mám. Zalovil v kapse, vybral meloun pěkně kulatý, radostně jej nese domů. Že měl jít do kostela, na to dočista zapomněl. Jde a snad poprvé v životě uvažuje. Těžké je to vejce. Veliké. Budu je hezky v teple držet. Co se z něj asi vylíhne? Oslík nebo oslička? Tu bych dal do páru s oslem od sousedů. Ona by nakladla vejce a za čas bych měl celé stádo. A třeba bych mohl oslí vejce prodávat na trhu, jako ta stará žena. Spoustu peněz bych vydělal, rodiče potěšil. Bez tak si stěžují, že mají se mnou jen trápení. Jde hlupáček Juanito, přemýšlí, čel vraští. A že na cestu pozor nedával, nevšiml si kamene. Bum, bác! Juanito leží na zemi, upadl i meloun a rozbil se na 1000 kousků. Bylo to ukřoví a jak se ozvala rána, vyběhl odtamtud polekaný zajíc. Běží přes pole, dlouhé šedé uši za ním vlají. Oslíku, oslíku, volá za ním hlupáček. Vrať se ke mně. Zajíc, to se ví, nedbá. Sedl si Juanito do prachu cesty, pláče a naříká. Tak pěkný oslíček to byl a já o něj přišel. Hlasitě bědoval hlupáček, že ani neuslyšel kočár, který přijížděl po cestě. Teprve, když u něj zastavili, dívá se hoch jako omámený. Kočár celý zlatý, v něm sedí král s princeznou, smutnou, krásnou dívkou. Co pak se ti stalo, že tak naříkáš? Ptá se panovník vlídně. A Juanito vypravuje, jak koupil oslí vejce a jaké neštěstí jej potkalo, když mu zvíře uteklo. Jak to vyprávění princezna vyslechla, dala se do náramného smíchu. Směje se a směje, jako když rolničky zvoní. A tu král povídá. Moje dcera se od matčiny smrti neusmála. Už 10 let jsem její úsměv neviděl. Slíbil jsem ji za ženu tomu, kdo takový zázrak dokáže. Ty jsi ji rozveselil a měl bys tedy být jejím mužem. Jenom nevím, zda si takového hlupáka vezme. Nejspíš tě budu muset zlatem vyplatit. Ne, ne, povídá princezna. Mně se ten chlapec tuze líbí. Je vidět, že má dobrou povahu a pokud jde o chytrost, sama se postarám. Tak se slavila královská svatba. Hlupáčkovi rodiče nechtěli věřit, že syna takové štěstí potkalo, že se s ním na královský zámek dostanou. A co teprve ten chlapec, který o oslím vejci Juanitovi vyprávěl, tluče se do hlavy, že mohl sám k bohaté a krásné ženě přijít. Tak se stal hlupáček Juanito královým nástupcem. Ale div divoucí, jak mu moudrá princezna všechno popravdě povídala, jak jej seznámila s tím, jak to na světě chodí, začal ten hoch rozum brát. Naučil se číst, naučil se psát. Najednou má rozumu, že jej může rozdávat. A protože zůstal dobrý a spořádaný jako dřív, nemohli si v té zemi přát lepšího panovníka. Ano, ano, je to tak. Kdo má chytrou ženu,
také moudrosti nabude. Chytrý Nasreddin. Nasreddin Hodža byl chytrý a veselý muž. Přelstil mnoho lidí, ale vždy to bylo v žertu, ne ze zlé vůle nebo z touhy po zisku. Mnoho lidí se chlubilo, na mne by Nasreddin nevyzrál, ale nakonec se vždycky nechali ošidit. Tak tomu bylo i v případě bohatého kupce, který si náramně zakládal na svém důvtipu. Dovedu si představit, co všechno by si mohl Nasreddin vymyslet, říkal kupec. Proto nehrozí nebezpečí, že by mě také ošálil. To se rozumí, že se ta slova Hodžovi donesla. Zašel za kupcem do čajovny, přisedl k němu. Tak jsem slyšel, že se nikým nenecháš ošidit. To je pravda. Vážím si takových lidí. Proto bych ti rád dal darem tenhle vzácný koberec, povídá Nasreddin. A rozvinul před kupcem koberec krásných barev, ozdobený mnoha ornamenty. Cože? To myslíš vážně, diví se kupec. Takový koberec má velkou cenu. Ovšem, a já za něj nic nežádám, jen abys došel ke studni za městem a napil se vody. To je jistě nějaká lest, ohradil se kupec. Ale vůbec ne, povídá Nasreddin. Prostě půjdeš k studni a já s tebou. Jestli se napiješ, vrátíme se sem do čajovny a já ti dám koberec. Před Bohem přísahám a všichni hosté, co tu sedí, to slyšeli. Lidé v čajovně kývali, že je tomu tak. A kupce přísaha uklidnila. Nakonec, proč by se nenapil ze studny? Bude si dávat dobrý pozor, aby jej Nasreddin neošidil. Tak se ti dva vydali za město. Studna byla až po okraji plná vody. Už kupec natahuje ruku, že nabere do dlaně a napije se, ale tu jej Nasreddin zarazil. Počkej, na něco jsme zapomněli. Jsme tu sami dva. Co má být? No co? Nemáme svědky. Až se vrátíme do čajovny, řekneš, že ses napil. Já mohu tvrdit, že ne. Tvé slovo bude stát proti mému. A kdo dokáže, který z nás mluví pravdu? Musíme zpět, vezmeme některého z hostů sebou, aby dosvědčil, jak vše bylo. Dobrá, souhlasil kupec. A tak se vrátili do města do čajovny. Hned se k ním vrhají lidé. No tak, byl jsi za městem? Ptají se kupce. Ano, byl. A došel jsi ke studni? Došel. A napil se z vody? No, nenapil, protože a celá čajovna vybuchla smíchem. Tak vydá, Nasreddin vychloubače přece jen napálil. Marně kupec vysvětloval, že se vrátil pro svědky, že by se jistě napil, až by ke studni došel po druhé. Smích jeho řeč přerušoval, ani domluvit jej nenechali. Raději šel domů. Nasreddin se usadil na krásný koberec
a pohostil všechny, co v čajovně byli. Hloupý Honza. V jedné vesnici žil sedlák se synem Honzou. Honza, podle mínění rodičů, moc chytrosti nepobral. Proto se táta rozhodl, že pošle syna do světa na zkušenou. Snad nabude trochu rozumu. Honza nebyl proti, máma mu napekla buchty, svázala raneček a chasník mohl vyrazit. Honza šel, kam jej nohy nesly, kam jej oči vedly, až dorazil do královského města. U zámku tam stála řada lidí. Všichni jakoby na něco čekali. Honza uctivě pozdravil posledního v řadě a hned se ptá, cože se tam děje. Náš král si pozval všechny moudré lidi, povídá ten dotázaný. S každým pohovoří a s každým také souhlasí, ať povídá, co povídá. To je pravda, to je pravda. Ale kdyby někomu řekl, že lže, panečku, takovému by král dal pytel peněz a třeba i dceru za manželku, protože chce pro ní mudrce nejmoudřejšího. Tak já tu také počkám, povídá Honza. Zkusím své štěstí. Čekal skoro celý den, až k večeru na něj přišla řada. Pozvali jej do síně, na trůnu tam sedí král, princezna vedle něj. No, co nám povíš? Zeptal se král. Vaše veličenstvo, jednou jsem šel do lesa a porazil tam dub, začal Honza. To může být pravda, kývl král. Bylo z toho dubu pilin, že cestu přikryli. Proč ne? To je zajisté pravda, řekl král. Z těch pilin jsem upletl pro vás, pokračuje Honza. Co by ne, na to král. Jistě je to pravda. Ten provaz jsem přivázal k nebi a vysoukal jsem se po něm nahoru. To by mohla být pravda. Nahoře se mi ale kousek provazu nedostávalo, povídá Honza jako by nic. Proto jsem uřízl kus dole a nahoře nastavil. I to může být pravda, usmívá se král. Už jsem se chytal nebeského trámu, pokračuje Honza, ale provaz se přetrhl a já spadl dolů. Zaryl jsem se 100 sáhů pod zem. Proč ne? Může to být pravda. Vzpomněl jsem si, že máme doma motiku, tak jsem vylezl ven, abych se vykopal. To by mohla být pravda, souhlasí král. A jak tak kopu, povídá Honza, uvidím zajíce. Běží kolem na krku cedulku a na té ceduličce čtu, že váš táta, pane králi, pásl s mým dědečkem prasata. No tohle, vykřikl král a vyskočil z trůnu. To je lež! Tak, zasmál se Honza, když je to lež, dostanu od vás pytel peněz. Peníze ti dám, povídá král. Ale budeš chtít jistě i mou dceru. A tu bych ti, popravdě, dal nerad. Ty jsi sedlák
a ona přece jen princezna. Jen si dceru nechte, pane králi, spokojím se s penězi. U nás na vsi jsou pěknější děvčata, povídá Honza. Tohle slyšel král nerad a princezna na chasníka zlostně pohlédla. Ale Honza si toho nevšímal, vzal pytel peněz a vrátil se domů. Za zlaťáky si koupil pěkné panství a dobře se mu vedlo. Rodiče už o něm nemohli říkat, že není dost rozumný.